Pink Lover, čtvrtá část. Tady mám stát, jo, tady aspoň. Tak a foť. No jo, dobré. Ale byla bych radši, kdyby jsi někdo všel. Je, ahoj, chill, June. Ahoj. Jak to, že jsi ve Francii? No, víte co, prostě v obchodu, stejně jako ostatní lidi. Prostě chtěla jsem si prostě zajít sem a pár věcí prodát. Hele, já se o tebe něco koupím. Určitě, oh. Ježíš, to je nádherná, co to si koupím. Teda, a on tady má ještě tuhle Barbie. Posedlá modou. Jo, můžeš to vyzkoušet, jo, můžeš, jo, můžu, skutečně. Tak se jdu tohle vyzkoušet první. A budu určitě vypadá hezky. Jo, ještě ten řetízek. Bombastický. Přímo, tak ten bereme. Stovka. A tady tu mašli, která je ještě to vošmudlená trochu. To nevím, jestli beru. No, taky. Je hezká. Tak 200. 200. To je tak čau zítr. Já tady budu celý týden, ano. Tak můžeme se tady zatím mluvit o tebe nechat, ale můžete. Jdu, ahoj. Ahoj, ahoj. Vy tady něco prodáváte? Ano, perničky. Perničky, protože náš tatínek je nemocný. No tak vyděláme na perničkách. Oh, tak my si koupíme dva. Ten zelený, tady ten a tady ten červíčka. Ano, to bude 10 korun dohromady. Ano, my vám dáme 20. Tak tamhle snězte, jestli chcete. Tak takhle se posuneme. Oh, bylo to náramně dobrý. Je, dobrý den, co vy tady prodáváte? My tady prodáváme, koupte si mazlíčky a budete jen jako já. My se asi žádného mazlíčka nekoupíme. Co tam musíte? Jinak uvidíte, jak dostanete. A my nechceme mazlíčka. Ne, já chci, abyste si koupil. Hele, kočička, pudlík, pejsek, pejsek, koťata. My prostě to nechcem. Tak dobrá. Tam jde Eiffelovka, jo, tak půjdu doma. Prd vidíme. Měšťáci. Čus, holky. Ahoj. Ahoj. Proč mi řekla holka? Já jsem kluk. Já vím, oni jsou si pomatení. Ha, měšťáci. Vy? Nemlaď mojí holku. Tak ty si budeš zahrávat mojí kamarádku. Měšťáci. Co? Měšťáci, hadr. Vy fakt musíte budit. Je, promiňte. Co se jim stalo? Kam chceme se podívat na Eiffel? Zkusme tu jeden za. Ale oni asi taky lení. No, tak jako oni tady bedří. Ta Eiffelovka je hezká. Ano, je hezká. Už jste se snad koukli dost na schle. Ježiši, nakonec tě vypadly. Konečně. To se už není fakt moc. Hajdáři, zničili jste mi celý dům! Madam, tak se posedeme.
Ty jo, tady jsou lidi nafoukaný. Hodně. Ahoj. Ahoj. Čum, tady mám tuto věci. Tady jsou, vidíte, že jsou nafoukaný ty lidé. Ano, jsou až moc. Ne, škodí jim to. Jo, tak my asi už jdeme. To je proč to neoblíkneš domů, máš pravdu. Proč to neoblíkneš domů. Tak já se znovu tu mašličku přetajnej. To je trochu hezčí. Tak my asi už jdeme snad. Tak ano. Asi to z toho vezmu. Tak ahojky. Ahoj. Pokud se vám video líbilo a u dalšího videa ahoj.